Turn it up. Zdravím, já jsem Kaito a je tu se mnou Morgis. Ahoj. A vítám vás u druhého společného videa, ve kterém konečně budeme něco hrát. A tentokrát to bude Super Meat Boy a bude to takový menší... Challenge, ano. Budeme se snažit splnit ten tu první mapu, co tady vidíte, všech těch z těch 20 levelů a možná to je asi to boss poslední, tak asi i toho bosse. Za nejrychlejší čas a ten, kdo bude mít prostě nejrychlejší čas na konci, tak ten vyhrává. Odměna, nevím, co je, prostě něco. Já vím, jsem malinko OP, mám tady všechno otevřený, mám někde i náplasti, všechno mám na A+, ale prostě tak. Dlouho jsem to nehrál, když jsem si to tady zopakoval. Já jsem to nehrál opravdu dlouho, takže nepředpokládám, že nedám ani tady ty první tutoriály ve vlik, vidíte, jak mám jen u jednoho Ačko, ale... Dobře. tak to první je prostě jenom skočit, hop, hotovo. Tak to asi nebudem zdržovat, protože tohle video bude na několik epizod. A každá epizoda bude prostě jeden svět, takže čím budeme dál, tak ty videa budou delší, s ním počítejte. A dostaneme se teda asi až do 20. levelu plus ten boss, který je snad jenom nějaký proběhnutí. A je to proběhnutí, ale je to trošku proběhnutí narychlo, ale tak snad to dáme nějak. Dobre. Ok, takže teďka odpočítáme a až to odpočítáme, tak se spustíme na ty první mise. Což bude mi trošku náskok, protože Morgis si musí ještě vybrat level. Teda postavu. A já se rovnou půjdu do hry, takže... A on to umí. Takže můžeme odpočítávat? Jo. Takže 3, 2, 1, jdem. Jedu. Oh, mám A+, jsem dobrý. Já, mě to jde, no, tak jako jo, no, jsem ve čtvrtém nebo třetím, jestli počkej, jeden nevím. Ah, oh, fucking hell. Ali. Co to je? Já si to nepamatuju, toto je, já si to nepamatuju. Pamatuješ. Nepadej, to nemáš v zákoně. What? Ale jde. vidíš teďko, to dávno musím... Ty už dávno dodělá svět a já tady budu ještě skákat. A co? Já budu bavit diváky, nevím jak, ale nějak budu bavit diváky, když tak zapnu Voidy, který mi zase úplně nejde, vůbec nejdou, ne úplně. A nebo Dark Void, Dark jakoby to, mapu. Já tyhle hry prostě neumím. No neříkám to. Fuck. No já už to nějak jakože vím, jakože třeba nějaký zkratky, když tady nějak zkratky moc nejsou. Možná jsou, jenže já jsem trotl a nevím je. No prdele. Dobře, tak můj pohled bude trošku, řekněme... Málo profesionální. To by se dělo. A zdlouhavej a s hodně smrtí, všechno možný. Ne, že by můj byl nějak extra profesionální, ale... Aspoň něco si pamatuju. Fucking hell. Fuck. A teď padám v pekle. Ty už jsi v pekle? Teď bad? Ale v pekle. Prostě v ohni. Ale... Au, spadl jsem. Jsem teď. No, já to bez tak nedal. Nedal jsem to na povrch. Fuck! Už jsi nemohl přeběhnout, ale. Teď jsem to, jo. Kam mám jít, co se děje, co to je? Někam a něco pohřeš a... Jo, jsem u ní, aha. A jak abych dodal, tak nebereme náplasti a nechodíme do žádných těch tajných levelů, co tam jsou, takže... Možná já, možná ten, kdo to stihne rychleji, protože jak vidím, tak tady Kaito má taky velkou šanci. Teď jsem to dal, ale nevím jak, jsem nechtěně zaplašil a skončil jsem. Co? Blbý pily. Jsou, no. No. Oho, tak to jsem neviděl, jak jsem nekral. Whee! Patřil to střílí. Fuck. Vím, kde jsi? To prdele. Tam jsem byl teď. Fuck you. Omlouvám se, kdybych náhodou řekl, jsem tam nějaký sprostý slovo, ale u té hry to prostě nejde. Au. Jinak tyhle z ty hry hrajeme docela rádi spolu, takže se můžete očekávat nějaký víc takovýhle rage typu her a nějaký hororový hry a tedy to docela rádi hrajeme, takže... No, celkem dost rádi, no, ale těch zrovna těch hororových je málo, to je škoda. Jo, no. Moc se to nedělá. Jibí, a nebo jsme prostě slepí, taky šance.
jak my jsme to neřekli, ale tak je jasný, už jste asi zjistili, že budou dva pohledy, můj a tady Morgisův, takže... No. Pokud chcete vidět profesionálnější a rychlejší pohled, koukněte se na Morgisův, a pokud delší a neprofesionálnější, tak na můj. Jako, profesionální... Opravdu nebude profesionální ten můj, ale jakože... Au! Nevím proč, a trošku se mi to kouslo zrovna. A tak, pojď. Stává. No, oh. A tohle mám dát jak? Jednoduše. No prdele, já jsem to už po druhý tady chcípl, jsem tady dával... Já jsem u hodně, kde je hodně pil, a oh, fuck. Já. A točí se tu pily a všechno se to točí. Ne, já můžu skočit tu ně. A abych ještě zmínil, hrajeme na kontroleru, protože kontroler prostě se to líp ovládá, je to taky pohodlnější na Super Meat Boy, takže... Jo! Oh, jo! A jam da bast. No, konečně jsem to dal. Já jsem chcípl před... Já už jsem u bose. What? Wait, what? Víš, tohle jsem uměl. A už ne, neumím. Dobře, tak... Asi jsi to vyhrál, no, dejme tomu. Já ti tu výhru nechal, víš co já... Jo, přesně. Jako a ten nejlepší neví, prostě jako, ten hodnej. Ne, asi, já se jako tady nechci vykloubat, ale... Jako těch 350 hodin jsem znamená se na první mojím mám jako... Ne, teď se chci plupat na konci, tyho bose. Do prdele. Já tady po kousíčkách chodím, protože jsem posranej. Já jsem taky ale pak chodil po kousíčkách, protože jsem se nepamatoval. Wow, tady to, wow, what the fuck, co to kurva? Ne, já jsem blbec, já tam prostě stojím a nechám se zabít od něho. Wait. No. Jako možná mě široženej, protože mi ten boss náhadně nejde. Ne. Neskočil, nebo spíš já Help. Jsem neskočil. Au, no ty jsi to kouslo. Mě se kouše na jednou Super Mew, už ne. A pak se skoupil nový počítač, co? Co, veď? Velký C. Ne. No. Proč jsem prostě neskočil, já tam stojím jako trotl. Víš co, normálně to teď budu hrát, už chci pak ne, jo, jsem teď tam. Se mi to kousal a přežil jsem to záhadně. Jedu na bose. Vidíš, máš ještě šanci. Nedám. Au, teď jsem chcípl tak pitomně. Já už jsem byl na konci toho bose. Co to tohle je? Fuck. Blbá veverka. Blbý veverky. Taký sebevraždy. Jako neříkám, že jsem Super Mew nikdy nehrál, hrál jsem ho docela dost, ale prostě ne, tak extrémně dlouho jsem ho nehrál, že... A já jsem totálně trotl, protože nemůžu... Když už se dostal jednou ke konci, tak stále nemůžu dostat k tomu bossovi, prostě. Už tady taky nějakou dobu trénu, ty vole, jakože, myslím, jakože už to tak dělám několikrát. Co to bylo? Pleskni mě. Plesknu tě. Jsem na konci, jo. Boss mrtev. Já chci bonusový body za... To, že jsi mě dal. Mhm. Že jsi mě dohnal. I když jsem zrovna měl špatnej run. Jo, jsem dám! Počkej, tak ukázku přeskočíme. Já se snažím přeskočit, co se dá. Bandáž je 10 z 20, jupi. Marp, 3 ze 4. Dobře, takže hotovo a čas se stopne hned, jak se takhle objeví chapter complete, takže... Splnili jsme chapter, čas nevím kolik je, to uvidíme až potom, protože se to bude samozřejmě měřit podle toho, ale jak vidíte... Tak. A nejspíš tam budete mít i na orzavce časomí, to uvidíme. A to by bylo to nás to pro tohle video všechno, v dalším videu se uvidíme u dalšího chapteru, a u dalšího mě. Světa a pokusíme se ho projít. A já jsem jako, abych ukázal, bez jiného řekl, že jsem prase, tak jako až tak daleko nejsem, že jsem dal další sektor a jsem před posledním, až tak daleko jsem něco nebyl. Ne, nejsem, nebyl, protože jsem to fakt dlouho nehrál. A Hospital si fakt nepamatuju, jsem takový. Ale mě se mi možná i trošku líbil. Možná. Dobře, takže to asi nebudeme prodlužovat a ukončíme tohle video. Takže... Tak se mějte. Prostě tak, čau.